Monty Vysoký, něco málo přes 1 čárka, 5,2 metru, začal svou kariéru ve estrádních představeních a poté ve 30 letech 20. století vstoupil do filmového průmyslu. Nejvíce se proslavil rolemi trpaslíka a létající opice ve filmu Čaroděj ze země Oz. 1939, který považoval za vrchol své kariéry trvající více než 50 let. Málo kdo však ví, že byl také talentovaným kaskadérem, stvárnil všechny akční scény dětské herečky Margaret O'Brien a obsadil neuvedené role v desítkách klasických filmů, včetně Planety opic, Motýlka Tarzana a Chlapce a zemětřesení. V té době nízká nabídka pracovní síly v zábavním průmyslu často znamenala, že byl odsouzen k podivným rolím. Měl zdeformovaný vzhled, nebo se s ním zacházelo jako s živoucím strojem na speciální efekty. Přesto Monty neúnavně pracoval v odvětví, které jen zřídka nabízelo důstojnost a navzdory. Všem překážkám pokračoval v tom, co miloval Harry. Monty zemřel 28. prosince 1999 ve svém rodném městě Dallasu ve věku 95 let. Guy Williams jako Dr. John Robinson. Guy Williams vlastním jménem Armando Joseph Catalano se narodil 14. ledna 1924 v New Yorku a byl nejslavnější mužskou televizní hvězdou 50 a 60 let. S výškou 195 cm, elegantním vzhledem a ušlechtilým přístupem si ve věku 41 let získal srdce diváků po celém světě 2 legendárními rolemi maskovaného šermíře Zorra a odvážného otce profesora Johna Robinsona ve filmu Ztraceni ve vesmíru 1965, 1968. Guy, pocházející z chudého dětství v Bronxu, jednou provždy dobyl Hollywood. Opustil práci svářeče a účetního, zahájil kariéru modelu a nakonec se dostal do filmového průmyslu. Disneyho úspěch mu přinesl slávu, ale nehoda při jízdě na koni v roce 1953 zanechala na jeho kariéře stopy. Po dokončení filmu Ztraceni ve vesmíru Williams upadl do zapomnění. Hollywood na něj zapomněl, protože jeho zlatý věk upadal. Ale právě když se zdálo, že jeho hvězda pohasíná Argentína znovu roznítila jeho plamen. Na letišti se shromáždili desítky tisíc lidí, aby sledovali jeho přistání. Děti skandovali Zorro, Zorro, jakoby superhrdina vystoupil z legendy. Vrátil se na jeviště jako Zorro v divadelních hrách, cirkusech a televizních pořadech. V roce 1980 se rozvedl s manželkou a stáhl se z veřejného života. Přestěhoval se do luxusního, ale opuštěného bytu v čtvrti Recoleta v Buenos Aires. Jeho plány na návrat na velké plátno nakonec ztroskotaly. Projekt Zorra a Tsuchiko byl opuštěn, když byl zbaven svého tvůrčího vedení. 30 dubna 1989. Guy Williams náhle zemřel ve věku 65 let na prasklé aneurizma mozku. Jeho tělo bylo nalezeno v jeho bytě pouhý týden poté. To způsobilo hluboký smutek mezi Argentinci, kteří ho považovali za vzácnou součást svých dětských vzpomínek. Jonathan Harris jako Dr. Zachary Smith. Jonathan Daniel Harris. Narozený 6. listopadu 1914 v Bronxu ve státě New York. Byl jednou z nejpamátnějších tváří americké televize v 60. letech. V roce 1965 ve věku 50. 1 let hrál doktor Zacharyho Smitha v klasickém sci-fi seriálu Ztraceni ve vesmíru. Excentrického, vtipného a nepředvídatelného. Padouša, jehož urážky proti robotovi s kulatou hlavou se staly fenoménem popkultury. Harrisův život však nebyl snadný. Jako dítě Jonathan spal v dětské jídelní židličce, aby mu matka mohla pronajmout pokoj. Dětství strávil snahou zbavit se silného bronxského přízvuku a mluvit typickou britskou angličtinou. Proti vůli rodiny si změnil příjmení na Harris, aby se mohl věnovat umělecké kariéře, a v roce 1936 absolvoval Fordhamskou univerzitu s titulem z farmacie. Harris se objevil na plátně ve stovkách televizních seriálů od Zóny soumraku a Bonanzy
až po třetího muže. Ale byla to jeho role Dr. Smitha ve filmu Ztraceni ve vesmíru, která si skutečně získala srdce diváků a vynesla mu lásku milionů fanoušků. Byl tak oblíbený, že mu nakonec bylo dovoleno psát vlastní scénáře. V zákulisí žil Harris tichým a oddaným soukromým životem. V roce 1938 se oženil se svou láskou ze střední školy Gertrude Bregmanovou a zůstali spolu 64 let až do jeho smrti. Měli jednoho syna. Harris se později zaměřil na dabing a propůjčil svůj hlas postavám ve filmech Život brouka, Příběh hraček 2 a Buzz Rakeťák ze Star Commandu, čímž oslovil novou generaci. Dokonce i Chuck Norris od něj bral lekce zpěvu a vzpomínal, jak mu jeho excentrický učitel dával ruku do úst, aby mu napravil přízvuk. Byl jediným člověkem, kterému to Norris dovolil. V listopadu 2002 byl Harris hospitalizován s poraněním míchy, ale náhle zemřel na plicní embolii. Pouhé 3 dny před svými 88 narozeninami zemřel při přípravách na natáčení speciální epizody seriálu Ztraceni ve vesmíru s názvem Návrat domů, projektu, který nebyl nikdy dokončen. O několik let později jeho manželka pokojně zemřela ve věku 93 let. Mark Goddard jako Major. Don West. Mark Goddard narozený jako Charles Harvey Goddard. 24 července 1936. Lowellův Massachusetts byl v roce 1965 ve věku 29 let obsazen do role majora Dona Westa ve sci-fi seriálu stanice CBS Ztraceni ve vesmíru. Tato role mu vynesla lásku milionů. Jakožto hlavní pilot Jupiteru 2 stělesňuje Don West loajalitu, povinnost a odvahu a je neustále ve střehu, aby chránil rodinu Robinsonových před nebezpečími galaxie, zejména před neustálými machinacemi Dr. Smitha. Za touto pověstí se však skrývají protichůdné emoce a tichý boj. Ačkoliv byl klíčovým členem obsazení, Goddard později ve své autobiografii Do vesmíru a zpět přiznal, že se často cítil pozadu ve stínu okázalých komediálních postav, jako byl Dr. Smith. Poté, co jeho sláva pohasla, Mark Goddard nečekaně zahájil novou kapitolu svého života. Téměř 3 desetiletí po promoci se vrátil na vysokou školu a získal magisterský titul v oboru pedagogiky. Během této doby se seznámil se svou 3. manželkou Evelyn, profesorkou literatury, a začal učit na škole pro děti se speciálními potřebami v Massachusetts. Jeho první manželství skončilo zlomeným srdcem a ve 3. našel tiché a trvalé štěstí. Později Mark Goddard bojoval s plicní fibrózou, chronickým onemocněním, kterého postupně připravovalo o dech vitalitu a svobodu, které se kdysi těšil jako astronaut. Zemřel 10. října 2023 v Hinghamu v Massachusetts ve věku 87 let pod uměleckým jménem, umělecké jméno vynecháno, Sheila Allen jako teta. Gamma. Sheila Marie Matthews. Narozená v New Yorku 2. února 1929 byla známou tváří americké televize od 60 do 80 let. Většinu svého života však strávila ve stínu jednoho muže, Irvina Allena, svého manžela a tvůrce nesmírně populárních televizních seriálů a filmů, jako jsou Ztraceni ve vesmíru, Poseidonovo dobrodružství a Pekelná věž. Ve filmu Ztraceni ve vesmíru si Sheila Allen ve věku 36 let zahrála tetu Gammu, podsaditou, ale tajemnou postavu, která vnesla hloubku do rodinného světa. Robinsonových Sheila byla víc než jen herečka. Byla diskrétní, ale vlivnou společnicí jednoho z nejvlivnějších hollywoodských producentů své doby, vždy se podílela na projektech svého manžela. Být manželkou Irvina Allena však nikdy nebylo snadné. Allen byl známý svou autoritářskou povahou, silnou touhou po kontrole a vysokými očekáváními, a to jak v práci, tak v osobním životě. Lidé z jejího blízkého okolí prozradili, že jejich vztah byl často napjatý a Sheila se musela trápit mezi 2 protichůdnými rolemi oddané podporovatelky a umělkyně hledající sebevyjádření.
Tlak byl tak intenzivní, že se herectví na roky téměř vzdala, aby mohla vést. Zákulisní produkce v Allen Productions. Po smrti Irvina Allena v roce 1991 Sheila herectví už nikdy neopustila. Místo toho nadále řídila produkční společnost svého zesnulého manžela, hrála klíčovou roli při vývoji remakeu filmu Časový tunel z roku 2002 a byla výkonnou producentkou moderního remakeu filmu Poseidon 2006, čímž dokázala, že je stejně talentovaná jako slavný muž, se kterým pracovala. V posledních letech svého života se Sheila Allenová potýkala s plicní fibrózou, vážným onemocněním, které jí postupně stěžovalo dýchání a nakonec ji donutilo stáhnout se z veřejného života. Sheila Allenová zemřela 15. listopadu 2013 v Malibu v Kalifornii ve věku 84 let. Její smrt byla tichým povzdechem, který znamenal konec života ženy, která byla neustále přítomna v pozadí, podporovala a povzbuzovala svého manžela. Albert Salmi, známý také jako Alonzo P. Tucker, se narodil 11. března 1928 v Brooklynu ve státě New York jako syn chudých finských přistěhovalců. Ve věku 39 let si zahrál Alonza P. Tuckera ve filmu Ztraceni ve vesmíru. 1966 drsného, ale charismatického zlatokopa, který do rozvíjející se sci-fi série vnesl ironii a drama navzdory uznání kritiky. Salmi vždy věřil, že divadlo je skutečnou uměleckou formou a že televize a film jsou pouze druhořadou zábavou. V důsledku toho dokonce odmítl filmovou roli po boku Marilyn Monroe, čehož mnozí později litovali, ačkoliv to odráželo jeho tvrdohlavou a perfekcionistickou povahu. Salmi se objevil ve více než 150 filmech a televizních seriálech od Unforgiven a Indignados až po Cavaliers a Brubaker a prokázal se jako vynikající herec ve vedlejších rolích, jeho život se však obrátil temným směrem. Po skončení prvního manželství s herečkou Peggy Ann Garner se oženil s Robertou Tupper, se kterou měl 2 dcery. Salmi později bojoval s depresemi a alkoholismem, pravděpodobně kvůli tlaku v práci a přetrvávajícím rodinným napětím. Jak její kariéra upadala, odešla z veřejného života a přestěhovala se do Spokane ve státě Washington, kde učila herectví a vystupovala v místních divadelních produkcích. Její druhé manželství skončilo v roce 1990. Roberta požádala o rozvod a soudní zákaz styku a obvinila ho z násilí a výhrůžek. Salmi všechna obvinění popřel, ale podle soudních dokumentů a svědectví rodiny ho napětí v jejich vztahu dohnalo na pokraj. Zoufalství. Tragédie se stala 22. dubna 1990. Přítel navštívil dům a našel pár mrtvé v jejich domě ve Spokane. Vyšetřovatelé dospěli k závěru, že Albert Salmi zastřelil Robertu v kuchyni a poté spáchal sebevraždu v patře. Zemřel ve Sionku na věku 63 let, což byl šokující a nečekaný konec života. Muže, který byl kdysi považován za pilíř dramatického herectví. Vydělal miliony, ale zároveň se stal přítěží. Později přiznal, že udržovat show chodu po celá desetiletí nebylo vždy příjemné. V zákulisí se Feld vyhýbal záři reflektorů. V roce 1940 se oženil s herečkou Virginií Christine a zůstali spolu až do jeho smrti. Měli syna. Málo kdo ví, že byl také talentovaným šachistou, který často trávil bezesné noci hraním proti nejlepším americkým velmistrům. 18. listopadu. 1993 zemřel Fritz Feld přirozenou smrtí v losangeleském domově důchodců ve věku 93 let. Byl pohřben na hřbitově Mount Sinai vedle své milované manželky, ačkoliv zemřel pokojně, zanechal po sobě nezapomenutelný odkaz, nejen jako virtuos popové hudby, ale také jako umělec oddaný svému jedinečnému stylu humoru. Harry Monty jako Gavanus. Harry Monty vlastním jménem Jamie Lichtenstein se narodil 15. dubna 1904 v Dallasu v Texasu, polským imigrantům. Bylo mu 62 let, když se objevil ve filmu Ztraceni ve vesmíru 1960.
6, kde hrál Goa, malou excentrickou a záhadně němou postavu, která i přes svůj krátký filmový čas zanechala trvalý dojem. V osobním životě se v roce 1947 oženil s herečkou Barbarou Slaterovou a toto manželství trvalo až do jeho smrti. Předtím byl ženatý s herečkou Alice Frostovou. Ačkoliv neměli děti, jejich vztah zůstal klidný a šťastný. Koncem 70. let se Falkovo zdraví začalo zhoršovat. Postupně se od televizního vysílání stáhl a žil klidným životem se svou ženou v Kalifornii. 25 února 1989. Robert Falk zemřel na selhání dýchání ve věku 80 let. Zanechal po sobě odkaz, který definoval hlavní role v americké televizi po více než 3 desetiletí. Marcel Hiller jako pokladník. Marcel Hiller, narozený jako Erwin Ottmar Hiller, 23 dubna 1908 v Kolíně nad Rýnem. V Německu měl 59 let, když se objevil ve filmu Ztraceni ve vesmíru 1967, kde hrál pokladníka lstivého a chamtivého meziplanetárního obchodníka s Haraburdím, který disponoval neodolatelným šarmem S. Jeho francouzsko-německým přízvukem a excentrickým chováním bylo těžké tuto postavu přehlédnout. Hiller se narodil židovské rodině v nacistickém Německu, unikl změnou jména a vstupem do kočovné divadelní skupiny poté riskoval vše, aby pracoval pro organizaci. Tot křídlo nacistického stavebního režimu a používal své skutečné jméno. Když vyšel najevo jeho židovský původ, byl odsouzen k smrti. Leonard Stone jako Farnham. Leonard Stone narozený 3 listopadu 1923 v Salemu v Oregonu je jednou z nejslavnějších a nejznámějších postav americké televize 20 století. Ve 44 letech si zahrál Farnhama ve filmu Ztraceni ve vesmíru. 1967 lstivého, arrogantního, ale neobvykle okouzlujícího podvodníka, který dráždil i těšil herce i diváky, filmu Jupiter 2. Hostoval ve více než 120 televizních seriálech a 35 filmech, čímž se etabloval jako král vedlejších rolí v Hollywoodu. Od role Violety na otce ve filmu Willy Wonka a továrna na čokoládu 1970. Jeden přes barmana, senátora, lékaře soudce, až po nespočet dalších vedlejších rolí v téměř všech významných amerických televizních seriálech po 4 desetiletí. Gunsmoke, Perry Mason, L.A. Law, Hill Street Blues, Mission Impossible, M.A. a Falcon Crest. Jeho osobní život byl v příkrém kontrastu s bouřlivými životy mnoha jeho kolegů. Stone se oženil pouze jednou v roce 1964 s Carol H. Kleinmanovou a zůstal s ní po zbytek života. Měli spolu 4 děti a Stone si pěstoval otcovský image bez skandálů vážnosti a kontroverzí, což bylo mezi herci té doby vzácné. Nejvíce se proslavil rolí soudce Paula Hansona v seriálu Los Angeles Law v letech 1988 až 1994 a naposledy se v televizi objevil v seriálu Surrender Dorothy v roce 2006 ve věku 83 let. Bohužel 2 listopadu 2011. Pouhý den před svými 88 narozeninami Leonard Stone zemřel v Encinitas v Kalifornii po dlouhém boji s rakovinou. Zemřel pokojně tak, jak do té doby žil a pracoval. Robert S. Falk jako Kron. Robert S. Falk, narozený v Pensylvánii. 5 května 1908, je jedním z nejplodnějších herců americké televize 20 století. Bylo mu 59 let, když v roce 1967 v epizodě seriálu Ztraceni ve vesmíru hrál Saturna Nelítostného. Vesmírného piráta postava vnesla do seriálu syrovou sílu patrnou v jeho ohnivé povaze, prudkých instinktech přežití a pohledu, který jakoby pronikl skrz každého, kdo mu stál v cestě.
Na obrazovce ho znali fanoušci seriálů Bonanza, Shooter, Green Mornings, Lassie i Perry Mason, kde často hrál roli šerifa, kováře, soudce nebo policisty. Jeho přísné chování, silný hlas a přirozený herecký styl často přitahovali pozornost svými vedlejšími rolemi v politických filmech nebo humornými stvárněními padouchů. Tato důslednost však měla svou cenu. Follow přiznal, že měl pocit, že jeho kariéra se omezuje na malé povrchní role, které mu jen zřídka kdy dovolovali prozkoumat hlubší složitosti postav. Sovětská armáda zázračně včas osvobodila berlínské věznice a zachránila ho tak před popravou. Po válce emigroval do Spojených států, změnil si jméno na Marcel Hiller a zbytek života strávil jako francouzský občan. Od té doby se stal známou tváří v americké televizi a stvárnil několik typicky francouzských rolí. Objevil se ve stovkách televizních seriálů, včetně seriálů Zóna soumraku, Získej chytrost a McCloud. Nejvíce si ho pamatujeme pro roli francouzského kuchaře ve filmu Sabrina z roku 1954, kde si zahrál po boku Audrey Hepburn. Navzdory svým komediálním rolím Hiller přiznal, že nebyl vždycky tak vtipný jako postavy, které hrál život pod pseudonymem a neustálé hledání smíchu. Zatímco skrýval svou vnitřní temnotu, ho nakonec dovedl k uzavření se do sebe. Marcel Hiller zemřel 1. ledna 1988. Ve věku 79 let. Příčina smrti nebyla nikdy zveřejněna. Zemřel pokojně bez přítomnosti rodiny, poté co prožil život charakterizovaný 3 různými jmény. Fritz Feld, Zum dies Uhr. Fritz Feld se narodil v Berlíně 15. října 1900 v židovské rodině, v době, kdy hrál pana Zumdise ve filmu Ztraceni ve vesmíru. 1966 mu bylo 66 let. Jeho postava lstivý a tajemný meziplanetární obchodník se objevila krátce, ale zanechala trvalý dojem díky svému evropskému smyslu pro humor a charakteristickému popovému stylu, který interpretoval jako gesto překvapení nebo podráždění. Feld zahájil svou kariéru v roce 1917 v éře němého filmu a během 7 desetiletí stvárnil více než 140 rolí, často hrál excentrické aristokraty, excentrické hosty a stereotypní hotelové úředníky, role, které se staly jeho poznávacím znamením. Ale slávu v Hollywoodu mu přinesl jeho ikonický popový zvuk, který sám Feld vytvořil.